Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marta Kučíková. Paní Marta Kučíková je blogerka roku, blogerka celého období, že jo? Desetiletí. Desetiletí na blogu iDnesu. Ano. A přitom, že je 13 let nebo kolik? 15. 15 v Itálii. Kde? Na severu. No, to si holky proberete potom. Jedna na severu, druhá na jihu. Ano. A vy vlastně popisujete, já jsem si kousky četl, a vy to píšete moc půvabně, to je pravda. Děkuju. No a vy vlastně popisujete ten život té vaší části Itálie, to je nějaká vesnička v horách, že jo? Je to 20-tisícové městečko. No, ono je to městečko, aha. Ale my bydlíme tak jako na kraji, takový trošku zapadákov, no. Jo, takže jo. Je to moc... taková díra, jakoby, promiňte. No, ale vy to moc půvabně popisujete. Děkuju. A myslím si, že rozumím tomu, protože se to lidem líbí, mně se to taky líbilo. A jak jste na to přišla? Vy jste tam šla dodatečně za manželem, že jo? Manžel je Čech z Fričku Místku a my jsme tady žili na sídlišti, měli jsme dvě malé děti a já teda s dovolením mám pro vás něco takového drobného, můžu později nebo teď? Čím dřív, tím líp, jako. Mě to totiž tlačí na noze, jo. Já jo, takhle, tak tlustý. Já vám pomůžu. Ale... Já vám odpomůžu. Mohla bych začít... Můžete? Můžu. Tak, mě tady tohle, jako s klobouku králíci, tohle je od vaší obdivovatelky paní Daniely Švancerové z Itálie. Že jí moc zdravím. Je to vaše faninka, obdivovatelka, aha. Dělá perníky, říká, že se tam máte stavit na kafe. Je, to je krásný, ale... A ona, když... Podívejte, dělá... jaký dělá perníky. To je krásné. Vás to rozespálo, jo. Máte se stavit na kafe. To se rád stavím, takže děkuju moc. Nevím, krát. Kde je to teda, v Sardinii nebo v Kalábrii, já si to pletu, já jsem na zemi pisnula. No, ona mi tady napsala dopis. Kalábrie je dole. Aha. Na jihu. Kalábrie já myslím, že je tady bude mapka. Tam bude asi... Možná i prachy na cestu uvidíme. Tak. Mimochodem říkala, když dělá ty perničky, tak se tak směje, že to vždycky zkazí tu dávku, takže možná vlastně tam budou nějaký, nevím, no. Jsou nějaký stezky, ne. Má nějaký vás stezky. Moc ráda. Má jo, vás já jí mám ráda. Taky moc ráda. A že jí moc krát děkuju. Děkuju. Pak tak. Je tady další krabička. Tohle bych nechala asi jako poslední, jestli dobře. To nevadí. Tak. Tak. Ještě tady máme. Jste vegetarián? Ne. Nejste. Ale můžu chvilku bejt. Já jsem ráda, že nejste. Můžu bejt třeba 10 minut vegetarián. Ne, to je krásný, co jsem zahlíd. To vám to dám potom. Já mám hodně suchý chleba, takový typicky italský. No to mě moc tak nebere. Nebere. Kam jste dala? Já vám to dám. No, tohle vyndejte, no. Já vám prvně ukážu to velký a pak vám dám to ve stůl. Tohle je takový nejhorší z toho. Tohle je dobrý. Tak, no, to je krásný. No. To je italská supresa, která je dělaná z prase, co žerou kaštany. Já teda mám taky ráda jo. Kaštany. A tady, no, jestli jo, máte něco... Dobrý. Jo, to tady to máme. Opravdu speciálně jo, že si dáme jako... Jo, dejte si. To je dobrý nápad. A tohle je co? To tam koupíte normálně v městečku? Tohle tam vyrábí místní zemědělci a tohle vám zatavil můj manžel. Mě zatavil, jo? Jo, on vám... To je nějaký dobrák. Je, no. No. No a počkejte, vy jste nedopověděli, jak jste se tam dostali. Takže, ano. Já si zatím najím, no. Ale ona což tohle jste donesla pro všechny, ne? No. Dej nám a se hodnota. Nikdy ty vtíravosti nezbaví. Pane Krausi, já jsem se na ní tak strašně těšila. To vám věřím, ale není dobrý s ní také rozdělovat jídlo, jako. Protože ona se do toho hrozně dere. Dejte si ten chleba, ona je to hodně mastný, jako, ale je to... Pane primátore, vy jste jet, než jste šel sem, ne? Já jsem měl i kafe. Že aby jsme tady nebyli už úplně jenom jako pinglové, že jo? Mám vám to takhle rozdělat? Už to vypadlo. Jasně. No, tak tohle je ten kousíček chleba. Nemáte chuť na rohlíček? Tě
potěšilo, víte. Tak. Mám to tady malinko zabordělený, ale... To jsou ty, tohle to mě přijde... Není to divný tohle, ale takový tvrdý... Je to italský. No ale je to jako hračka, zároveň je to jako vánoční ozdoba, zároveň kremrole nebo co. To je takový divný. To je typický, to je jejich typický chleba. Jo, to jedí každý den? Ano. A kdybyste chtěli, Evo, pane primátore, tady máme tohle, ale samozřejmě vám nabídnu. Ne, já jsem na dietě, já si dám jenom to maso. Maso tady není, to je salám, ten je plný tuku. Zrálo to půl roku. Je to zrálo to půl roku? Ano. A opravdu je to z těch prasat. Počkejte moment, jo. Co? Ty prasata žerou jenom brokoli, kaštany. Tak, aby to a nebylo je to tam cítit. Vypadá, že je v pořádku. Jo. No. Budu dělat takovýho toho machírka. Jak vařej ty kovci vždycky. Tak tak. Pane primátore, Evo. Papejte. A jí máte nohy. Umíte to ne, na vidličku? Ne, rukama, můžeš si takhle hodit. Já už jsem sála jich navíc, tak si je vemu dejte všechny. Si. Je výborný. Dejte si. Vy jste si čuchnul jako, že ne? Hmm. Dejte si, opravdu. Eva se dáví a... To tam na té Sicílii máte určitě taky, i když nevím, jestli z těch prasat. Tam máme. Nevím. Máme. Že jo, tam je všechno. Všechno úžasný. Děkuji. I ta mafie. A vy si nedáte paní Marto? Ne, já toho mám dost. Ne. A tak jak jste se tam s tím manželem dostala, tak, už se ptám po třetí. Ještě tady mám poslední, to jsou ty moje jednohubky a dvojhubky. To jsou ty vaše knížky. Ano, jednohubky a dvouhubky. Tak to děkuju moc krát. Teď dělám teda na třetí, už dodělávám. Napsala jste mi tam věnování? Ještě nenapsala, jsem neměla tušku. Jo, tušku máte tady, tu jste mi dala. Je to není vode. Aha, to tam někdo dal. Můžu vám ji napsat. Někdo z vašeho městečka? Oni nečtou, oni ani neznají tušky asi. Ale možná slyšeli, že jdete ke Krauzovi a řekne... Spíš to někdo... No ale počkejte, vy jste se tím rozpělovala. Nejsi řekněte, jak jste se tam dostala. Kdybyste chtěli nebo něco, tak mávněte. My jsme dlouho, teď jsem teda ztratila niť. Ano, jak jsem se tam dostala. Na to ptal třikrát, to jste nestratila niť, to jste ztratila lano, jak... Já furt, jako to je hrozný. Ne, jak jste se tam dostali? My jsme se dostali tak, že manžel tam měl italského známého, který léta ho přemlouval, aby šel pracovat tam do podhůří, protože tady vedem takový hektický život. Ano. Pardon. A... Nerozptilujte se, nebo zapomenete, jak jste se tam dostali. Já jsem, jo, musím jenom jednu věc, tak. A říkal, že bychom tam mohli na rok, na dva jít pracovat a zkusit žít jinak. No, bude blbě, dej to. Vám se odevřeli chuťový kalíšky, ne? Ale vemte si ten chleba, ten je fakt dobrý, on je tvrdý, ale... Já vím, ale já to jim vždycky bez chleba. Jo. Takhle, nemám ona vždycky, když je to někde k mání, tak to jí bez chleba. Já taky to jim... Nečekala tohle. Já to taky jim. Že se tady najíme? Takhle, dobře. Tak jak jste se tam s manželem... Jo. Dostala. Já jsem to přestala. Přestala jste, že jste žili ve frýdku a že jste se tak popelili. Já jsem ve frýdku nežila, jsem stel, či oni v frýdku místku. Pracovali jsme v Praze, měli jsme dvě děti, no, jeho známý ho přemlouval, do Prahy, no. To už jsme v Praze. A jste jeho... stelče? Ano. Jo. Hezký město, no. Výborný cukrárny. Jo. Výborný hospody, všechno dobrý. No to je krásný město. Tak. Honzo, prosím tě, tu krabici nám nepryč. Tuhle, jo. No, no a dobrý, ten... jo. Nechce pan Vodvárka? Pane Vodvárko! Zeptala se správně paní Marta. Jako nevidíte, jako kdybyste šel pro celý prkno, vemte si. Vemte ještě jeden, vedle sedí moje dcera, dejte jí taky. Jo, tak na krmí. Že budem krimi divadlo, jo? Tak já budu muset tohle říznout. To se nechte pro Ivanku. Pane Vodvárko, chcete ubroušek, on vám to nedá. Tak si to utřete. Dělejte se s tím, co chcete, jo. Tohle se bojím říznout, protože to by mohlo chutnat ještě víc. To bude lepší. Vás, ale tak tohle... na tu plíseň. Na tomhle, jo? No. Proč? Tak jako ona se nejí. Ona je to trochu jako penicilin, jo?
Tak abyste zbyt... Jako abych to nevolizoval. Aby se pak třeba nevolízl prsty, no. A má se to sloupnout potom? Sloupnout, no. Jo. No, to tělo, nevím, tak... kdo bude dělat, ne? To bývá pracný a taková patlárna je to, zdržuje to, no nevadí. Tak jak jste se tam s Brzelem dostali? Už jsme byli v Telči, on byl s Frýdkou i z Telče, pak jste byli v Praze. Ano, jeho známý ho nabídl, po, jestli tam nechcem pracovat, nebo on, že mu dá do pronájmu obchod na rok, na dva. Já jsem prvně nechtěla, pak jsme se teda domluvili, že půjdeme. Byli jsme tam rok, dva a pak se to protáhlo na současných 15. Pane, jo. A on tam, váš pan manžel, teda jel pracovně rovnou? Dostal tu nabídku, že by tam mohl vést obchod. Aha. A já jsem nechtěla, protože jsem neuměla italsky. On mezi tím se učil, jezdil tam v létě. A pro mě to bylo těžké, protože jsem měla dvě malé děti, bylo mi 40. Pak se mi teda narodilo tam třetí dítě, že jo, takže aby byla legrace, že? No. A ty začátky byly těžký a začala jsem psát, vlastně na to jste se neptal, že jo, napsal. Ptal, jak jste se taky. K tomu dostala. Jak jsem se tam. Ale bylo to včera už asi. Já se moc nemůžu smát, když se směju, tak dělám tohle a pak se, jo. To mají ale lidi rádi. Já nevím, ale je to hrozný. Nejde to zastavit. No ale, takže vlastně jste si začala takhle psát a to jste... Začala jsem psát, protože manžel se začal psát nějaký politický blok na iDnes. Aha. A já jsem psala takový ty zoufalý dopisy kamarádkám, ty veselý. Aha. A kámoška mi říká, hele, tak si založ taky blok, no, pro baby, jasně. No. Tak jsem napsala první blok a mělo to ku podivu teda nějaký docela velký ohlas. A tak jsem psala další a další a mezi tím jsem dělala ty různý šolichy, takže jsem chodila třeba žehlit a uklízet a starat se o starý lidi, kdybyste tam byl starý dědeček třeba italský, tak bych vás klidně šla přebalit, kdybyste potřeboval, že jo. Paráda, se můžeme jako... domluvit, že bychom si to v létě zkusili. Jasně. I na Sicílii bychom mohli, jo. Jako i nácvik. Jo. A tak, no, a potom vlastně... No ale tak, že už tam asi, no, teď říkáte 13 let, 15 let. 15 let. Tak to už tam asi dožijete, ne? Ne. Ne? Ne, ne. Ne. Já bych se chtěla vrátit sem a dožít. Na co pan manžel? Ten se taky chce vrátit. Jo? Mm-hmm. Tak co vás tam zdržuje? Děti tam ještě studují a protože ono to není jednoduché, to tam takhle všechno zavřít a říct, tak a vracím to se. To není, no. Jo. A přece jenom už jsem tam jednou nohou trochu zapustila. No. Ale tady je to prostě doma, no. Kam byste teď chtěla se přestěhovat do Česka, až se vrátíte? No to já vůbec nevím, já bych nejde... V Praze nebudou byty. Já jsem to špatně slyšela vzadu, tak se to asi nechám. Tady byty nebudou. Nebudou, ne, ne, ne. Tady byty už jsou. Tady budou. Tak no, já nevím, možná jedině na tu Sicílii teda, ještě bychom šli, no. A Méva. Tam jsou volný baráky. Jo. Ale musí se opravit. Tam budete jenom dvě, možná. No, to si musíte promyslet, ale Praha bude narvaná. Bude narvaná. Tak někam za Prahu, nebo někam... Háje, Skalka, nebo tam. Marta Kučíková! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s váma za týden na Skanobu, tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.